První otázka zní, dokáže Alfa Romeo GT z roku 2004 najet 2,5 tisíce kilometrů za 5 dní? No, uvidíme. No, tak místo, kde jsme měli spát, bylo asi 15 kilometrů daleko. No a my jsme ujeli asi 12. A jenom chcípl motor, prosvítily se zase všechny ty kontrolky. A já nevím, jestli je to baterkou, jako kontaktem na baterce. Protože podobný problém už jsem jednou měl, ale nikdy ten problém nespůsobilo to, že bych cípl motor. No, takže já jsem psychicky v prdeli. A Adélka, ta se mě snaží uklidňovat. No a asi to vypadá, že zítra se pokusíme dojet do Kolmaru. Tam je nějaký servis Speedy. A snad budou mít čas a snad se to vyřeší, no. Teď, když jsem po půl hodině zapl auto, tak se nic nerozsvítilo, ale to na startu a ono se to rozsvítí. To bude Luna Park, ty vole, zítra. Já nevím, ty vole, to je šílenství. Do píče, jak tohle vyřešíme, ty vole. Teď si z toho dělám prdel, teda já si z toho moc prdel nedělám, do píči, ty vole. Ale snažím se neprobrat do šílenství. Protože jsme od domova asi 760 kilometrů. To by ten odtah nebyl levnej, ty vole. Já nevím. Tohle video bude zajímavý, ty vole. A Alfou tam TGV zpět, ty vole. Do píči. Dobré ráno z Francie. A špatné ráno pro moji Alfu. No, tak ráno se zbudím a řeknu si, tak zkusím nastartovat a pojedem do toho servisu, že jo. A v tu chvíli se to rozsvítilo jak pouť ve Stranger Things ve třetí sérii. No a hodilo to chybu imobilizéru. No, takže samozřejmě jsem volal servisákovi, kde to včera vlastně bylo v servisu, odkud jsem si to bral. No, ten ještě byl doma, takže nevěděl. Pak jsem volal svému kamarádovi Štefanovi, což je strašný alfista. No a ten mi poradil plno skvělých věcí. No a ty případně ještě vyzkoušíme, ale mezi tím ještě zavolal Roman zpátky, že už je v servisu a že včera měnili pojistky. Řešili oxidaci na pojistkový skříni. No, takže snad to půjde, protože některé ty pojistky a reléčka byly trochu uvolnění, takže možná to byl celý ten problém. No, uvidíme, tak za 20 minut to celý zkusíme a uvidíme, co dál, protože teď mám odpojenou baterku. No jo, no. Život s Alfou. Já nevím, jestli se smát. Nebo brečet, jako před chvílí skoro. No, přátelé. Volal jsem na asistenční. Už docela dlouho, před 2 hodinama. No a já mám krytý jenom nějakých 150 euro, jo, za odtah. V Česku 2000, jo. V Česku se mi už to jednou hodilo. No a jelikož jsme ve Francii, tak tady ty ceny za ten odtah jsou malinko jiný. A když jsem říkal, že bych potřeboval odtáhnout do Kolmaru, do servisu, tak mi řekli, že 396 euro. A to je to 10 kilometrů. Plus bych tam platil za servis, samozřejmě, že jo. No a jelikož mám skvělého kamaráda, taky alfistu, Štefana, tak jsme spolu vedli dlouhý rozhovor, samozřejmě já jsem se to snažil opravit, jo, čistit a tak dále, tu skřínku s pojistkama, ale bohužel asi je tam prostě nějaký zkrat, nebo je tam něco fakt jako špinavýho a já jsem to neobjevil.
No a jediné, co se mi vlastně povedlo, bylo to, že když jsem tam chytil nějak ten kabel, tak se mi s klíčkama povedlo otevřít kufr, což je senzační. Takže jsme se dostali do kufru pro důležité věci. No a abych se vrátil zpátky k tomu Štefanovi, tak jako párkrát jsme si volali. No a nakonec on mi sehnal odtah. No a jakože jsme nějakých 720 km od Roudnice. Máte 720 tam, 720 zpátky, že jo, to už je nějakých 1400 km. No a ser odtah bude stát kolem 18 tisíc. Jako jo, kdybych jel svým autem, tak mě to vyjde tak na 1500. Tak nějak, no. No, jako to je za 18, no. Bohužel, no, je to prostě drahý, no, ale je to lepší jako táhnout do Česka, než to opravovat asi tady. Kur tady to mají prostě jaký strašně složitý a ještě člověk musí jako se s nima dorozumět. Jako já sám jsem jako docela slabý v angličtině, i když jako tohle bych jim si dokázal vysvětlit a nějak se s nima domluvit. Ale ono prej plno těch servisáků ani neumí pořádně anglicky, takže musíte francouzsky. Set. No a my teda budeme čekat teď na odtah, protože teď někdy už bude výjíždět od nás někde z Litoměřická. No a snad tu za nějakých 7-8 hodin bude. Uvidíme, jak to rychle půjde, no. Rozhodně jsem opravdu nadšen. Pokud tedy nechcete, aby bylo tak moc smutné, když to vypadá, že se směju, tak mi tady zanechte aspoň like. Nebo nějaký soucitný komentář. A pokud jste nový, tak samozřejmě můžete dát odběr. No a já nevím, já se jdu asi podřezat, ty vole, já jsem fakt na prášky. A toto měla být ta krásná cesta. Jo, měli jsme být první den tady v Kolmáru, druhý den jsme měli jet do Lucemburska, další den to měla být Belgie. A další den to měl být Amsterdam. Pak jsem se chtěl podívat do Wuppertalu cestou zpátky už do Česka. Pak jsme se měli zastavit za mým kamarádem. No a to bohužel se taky nezastavíme, protože tam tudy prostě nepojedeme. No, já se pro změnu nudím, tak si to tady trochu rozebírám a čistím to, že jo. Protože tu byla taková zažraná špína. Je 3:30. A asi tak před 10 minutama tu byli policajti. První policajti, kteří jeli kolem. No možná tu zastavili jenom kvůli tomu, že já jsem měl zvednutou kapotu, jo. No, tak si mě prolustrovali, auto si prolustrovali. Já jsem jim ukázal, co je v prdeli. Pak se mi ptali, co to je za barvu na tom autě. No a pak jsme se popřáli hezký den a jeli pryč, no. Ale první setkání s policajtama v cizině, no. Jo, když se Míša nudí, tak začne uklízet. No, je 6 hodin. A my stále čekáme a odtahovka tu bude kolem 12 hodiny, protože samozřejmě si musí dát nějakou pauzičku a tak podobně. No a já jsem vlastně včera zapomněl říct jeden fakt a to je to, že jsme jeli vlastně po A6, pak po A5. No a na té A6 můžete nalézt most, který se jmenuje Kocheltal Brücke. No a ve své době, což bylo v roce 79, tak byl nejvyšším mostem, protože ten most vlastně je nad řekou Kocher. No a v nejvyšším bodě jste ve výšce 184 metrů. Což je hustý. A to já jezdím každý den po Nuzeláku. A ani vám to nepřijde. Hlavně ono tam nevidíte nic, že jo, tam vidíte lesy akorát v dálce. No a Adela se teď nudí, já jsem trochu už chcíplej zase pro změnu. A už se strašně těšíme domů, ach jo. A doma musím přijít na to, co vlastně se pokazilo, pokud to je fakt tou skřínkou s pojistkama, nebo je to něco jiného. To jsou drony, bych řekl. No, to jsou nějaký malý helikoptérky,
No, tak po hodině se zase hlásím, že jo? No a Adelka si mezi tím tady hraje hru. Svoji farmičku tam dělá. No a já mezi tím důmám nad tím, proč Alfa přestala jet. A jedna z možností je taková, že první nehodu, kterou jsem měl, a zároveň první s touhle Alfou, byla s Peugeotem. No a jak každý asi víme, tak ve Francii jezdí samý Peugeoti. To je prostě jako tady Škodovka u nás. No a je možný, že Alfička se prostě trochu zalekla těch Peugeotů. No a raději přestala jet. A je to jen taková teorie. Samozřejmě, co si o ní myslíte, mi můžete dát vědět do komentářů. No a my jdeme čekat dál. Tři žaludy pro Popelku. Nebo pro Adélu. Au. To bylo do žaluda. Ten kobec pro to. Jsou skoro 3 ráno. Já jsem měl mikrofon, tak omluvte zhoršenou kvalitu zvuku. A my se nacházíme u obce Apterhof, nebo něco takového, už jsem zapomněl to jméno. Já jsem před chvílí spal totiž chvíli. No a teď jsme na odpočívadle a za chvíli pojedeme zase dál. Takže skvělé. Tak jsme opět zastavili. Tamhle v dálce můžete vidět to, co v Česku skoro nenajdete. Tesla Supercharger. Bohužel já nemám Teslu, ale Alfu. Tak je pondělí dopoledne. Já jsem se vám dlouho neozval, protože jsem řešil, co vlastně s tím bude. No a vlastně nás odtáhli. V pátek dopoledne jsme byli doma. Šli jsme spát fakt cíplí, protože jsme skoro celou noc nespali. No a já jsem včera odmontoval celou tady tu skřínku pojistkovou. A všechno jsem vyndal, rozebral jsem ji a vyčistil jsem, co jsem mohl. Trochu od oxidace ještě a tak podobně. Prošel jsem všechny pojistky. Vzal je sprejem na kontakty. No a taky jsem tady odmontoval tenhle ten kabel, který jde od té pojistkové skříně na baterii, na plusko. No a taky jsem četl, že by to mohlo být teoreticky tady těma pojistkama, ta moje závada. No a tady jsem zjistil, že tady ten šroub byl fakt hodně od vazelíny. A on mi nejdřív nešel povolit, že byl seklej, ale pak jsem ho úplně lehce povolil, když jsem to odmontovával. Takže je možný, že byl špatně zašroubovaný. Jo, jenom to prostě, jako tady je tolik šroubků, že se to blbě zlišťuje v terénu občas. Kort v té Francii toho bylo na nás moc. No a teď se půjdeme podívat, co se stane, když otočíme klíčkem zapalování, jo. Tak, hlásí to chybu žhavení, OK. A tohle to hlásí ještě kontrolku motoru, ale jak vidíme, tak zmizely chyby ABSka a VDCčka a zkusíme to tady nastartovat. A svět se div se, ono to funguje. No, přátelé, v tom případě teď můžu Alfu prohlásit za znovu funkční. I když mě teda trochu trápí ta výstraha toho žhavení, což by mohlo indikovat nějaký budoucí problém. No a vlastně celý tenhle ten problém byl pravděpodobně ve špatném kontaktu. Což vás velice zamrzí, když zjistíte, že vás musela kvůli tomu odtáhnout odtahovka 717 km domů a stálo to 18 000. No, rozhodně Alfu mám pojízdnou a je to lepší, než to dát do nějakého servisu, kde by řekli, že tam určitě byl problém nějaký řídící jednotce nebo tak podobně, protože většina servisů tenhle ten problém takhle řeší. Co jsem se dočetl na internetu, a nejenom tady v Česku, a nejenom neautorizovaní servisy. Tímhletím bych vám rád poděkoval za to, že se tohleto video teda slédli a doufám, že jste trpěli minimálně polovičně jako já. No a samozřejmě, pokud se vám líbilo, budu rád za like. Můžete napsat nějaký komentář, který mě pozbudí k životu s Alfou.
A samozřejmě, pokud mě neodebíráte, tak klikněte na tlačítko odběr a dejte i ten zvoneček. No a jinak, samozřejmě, kdybyste mě chtěli podpořit i jinak, tak v popisku videa najdete odkaz na můj Patreon. Tak jo, mějte se hezky a zase příště. Čau.